Dobrý den, jmenuji se Dominik Žurek a toto je prezentace na mojí semestrální práci z MGA. Artefakt, který jsem si vybral, není přímo z historie, ale spíše z alternativní historie. Chtěl jsem si vybrat nějaký stroj, ale ne pojízdný, protože jsem si vybral bipedální tank ze hry Wolfenstein The Old Blood. Zde můžete vidět mou první bitmapu. Vložil jsem robota, kterého také řídím, před novou budovu Čvut. Budovu jsem upravil tak, aby více vypadala a odpovídala dané alternativní historii. A také jsem upravil různé povrchy, aby bylo vidět, že je robot poničil. Jako například sloup nebo zem. Jelikož jsem z první bitmapy moc nepracoval s barvami, zaměřil jsem se na to v druhé bitmapě. Vybral jsem si pozadí, kde je tank, který s robotem předbíhám. A celou bitmapu jsem upravil do odpovídajících barev pozadí, což bylo černobílé se zeleným zabarvením. Nad bitmapou jsem celkem strávil cca 10 hodin. Ruční vektorizaci jsem dělal obtahem i překryvem. Strávil jsem nad tím poměrně dost času, zhruba 15 hodin, protože robot má velmi mnoho detailů. Automatickou vektorizaci jsem provedl pomocí spojení Brightness Cutoff a Edge Detection. Jako poslední jsem dělal 3D model v aplikaci Blender. Jak je vidět, ještě není hotový, je potřeba dodělat ruce a textury. Také si nejspíše vyhraji s nějakými efekty. A zatím jsem nad tím strávil zhruba 10 hodin. Prototyp jsem vyrenderoval zepředu, dále z profilu a pak jsem vytvořil animaci rotace kolem objektu.